Aťa, Hirschpri. Au, Nikula. Takže informace pro závodníky, všechny závodníky a kouče, kteří dorazili teprve nyní do sportovní haly zde ve sportce Sunet a vítáme na letošní Grand Prix Kouří nad Labem. V tuto chvíli probíhají na všech tatami disciplíny kata jednotlivců a prezentace komité by měla být do 11 hodin, což je ukončení zhruba za pár minut. Proto prosím všechny vedoucí družstev na komité, pokud jste již ve sportovní hale, abyste si toto přihlášení vyřídili. Dnešní soutěž je také nominační soutěží na mistrovství České republiky v kategorii dorostu, juniorů a seniorů. A to dorostu juniorů na mistrovství republiky mládeže 2010 a seniorů 2011. A do dnešní soutěže je přihlášeno celkem 404 závodníků více než 10 států a 60 sportovních výprav.